to kotlíš, ty vole. Tak ty vole, taky ještě nebolí ruce. Tak tam půjď zase někoho jinýho, Radime, se vystřídejte. Kolik toho je? Ještě kousek. No, to je 15, já? Jo, úplně debilní boty na tohle, ty vole. Tak to mi povídej, Ještě vole, budem trochu vejš, Radime, budeš to mít vejš. Radime, a nebo to mě odchod vejš, vole. Nebo ty štátle musíme písnout do Aha, zvoleč. Berky bude jistý, vole. Spadnu, vole. S tím může ty štátle. Ty vole! Byl si nahoru, no, nebo jsi člověče. Co nahoru nepoletíš a dole tě najdem. Cože, ty jo. To je stará hláška. Tak to neznám, ale ty. To je nějaký chvíli